No jako obvykle nic, že? To je doma. Ale je služebně, no. A, ta je dobrá. Tu si schovám. To je dneska drahota. Člověk si dá obyčejnou snídaní a 200 jsou prdeli. Neříkej, prosím tě, a co jsi měl? No 4 piva, 5 rumů a 2 rohlíky. Dobrý den. Dobrý den. Pane vyšetřovateli, mě někdo ukradl peněženku. A to jste necítila, že vám na ní někdo sahá? No cítila, ale to mě teda nenapadlo, že mi tou druhou rukou sebere peněženku. A poznala jste pachatele? Ne, neměla jsem moc času, ale ten orgán, ten mě byl povědomý. Tak pojďte se mnou. Jo, to jsou dneska ženský. Ty Franto, a co ta zahrada, jak si koupil? Jak se ti na ní daří? No člověče, výborně. Mrkev, metrová. Cibule, jako kola od vozu. Ale ty slepice ne a ne virus. No Pane asi se mě zasadil moc hluboko. Pane vyšetřovateli, znásilnili mě, jeden, ale musel být úplně duševně chorý. Proboha ženská, jak jste přišla na to, že muž, který vás násilnil, musel být duševně chorý? No právě, protože jsem mu to musela 3krát vysvětlit, jak se to dělá. Tak to se píšem, jo? No. Aha, proto jsou tady dva. Jeden umí číst a druhý psát, že? To není žádná pravda. To není pravda, ale to si vymyslíte, že... Dejte mi občanku. Honem. Franto, víš? Prosím? Franto, máme výjezd. Honem, pojď.